Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan vojenský analytik Martin Koller a jak slyšíte, tak ho právě vyzváním. Ale pan Koller se mi zatím neozývá, není online. Takže já zkusím ještě jednou a pak mu budu muset zavolat po telefonu asi. No tak jdu volat po telefonu, abych ho připomenul. Tak volám po telefonu. Už to tam vyzvání. Podíváme se. No, tak pan Koller nám to zatím nebere. Tak. Dobrý den, pane Kollere, kde pak jste? Kolik je? Sedm pryč. Tak. Vydržím pár minut a potom mě teda zavolejte po Skypeu, jo? Dobrý, díky. Takže jestli jste neslyšeli, tak pan Koller pracoval vlastně a zapomněl nám na to. Takže, a to jsem ho upozorňoval odpoledne, takže vydržte, vážení přátelé, chvilku a pan Koller za chvilku tady bude a budeme si povídat o přezbrojování české armády. Jak jistě víte, v minulém pořadu jsme hovořili o těch ručních zbraních a o tom možném všem a teď by asi pan Koller začal hovořit o té bojové, teda vozidlech válečných, vojenských, protože to jsou věci, o kterých se teď jedná a máme informace, jak, stejně asi jako i vy, že se má za spoustu, snad za 300 milionů nakupovat nějaké BPVčka, takže teda bojové vozidla pěchoty obrněná, tak o tom bychom si dneska s panem Kollerem asi povídali. Takže pan Koller se musí dostavit k počítači, aby nám mohl zavolat. To víte, oni ti lidé, kteří mají hodně práce, tak občas nekoukají na hodiny. Tak vydržíme ještě chviličku. Takže než se pan Koller ozve, tak já budu pokračovat chviličku sám. Chystám pořád, respektive takhle. Dostal jsem od vás maila, že ohledně pana Joe Doležala. A dostal jsem maila o tom, že se rozešel s panem Hlávkou, docela byl naštvaný a takže potom jako napsal, že by vystupoval i u nás, tak jsem mu psal maila, uvidíme, jak se na to bude dívat, že bychom zase občas udělali pořady s panem Doležalem na Svobodném rádiu. Nebylo by to asi tak často, jako to bylo předtím, počítám tak jednou měsíčně, ale to záleží na domluvě, tak zatím ještě nepřišel žádná odezva. Uvidím, jestli jak to bude vypadat, ale zkusil bych to. Nebo zkusil jsem to, napsal jsem, uvidíme. Protože pan Doležal napsal a mě jste to vy poslali, někdy to psal na Facebook nebo kde, já jsem to neviděl, já tam chodím málo, ale tam psal o tom, že pan VK lže a že poškozuje tady vlastenecké strany, konkrétně SPD, protože to je soustředěný útok z Aeronetu na SPD. A teď si tak říkám jenom, proč to je? A na druhou stranu jsem si říkal, že se asi zbláznil, protože zase jsem dostal nějaký článek, já tam nechodím na ten Aeronet, a kde píše, že SPD je globalistická strana řízená nějakými globalisty a takovýhle věci. Jsou to nesmysle, prosím vás. Vůbec nemělo by se tomu věřit, protože uvědomte si jednu věc.
teda ten člověk za to je zřejmě placený. Je placený za to, aby poškozoval vždycky před volbama jedinou národoveckou stranu ve sněmově. Jenom konkrétně dneska jsem hovořil s Tomiem Okamurou dopoledne, tak tvrdil nebo říkal, že se dnes postavili nebo postaví, protože to bylo ještě před tím jednáním sněmovny, tvrdě proti navrhovanému zákonu o manželství pro všechny. Ostatně jsme s tím, o tom včera hovořili s panem Zdeňkem Chytrou, tak že se proti tomu postavili. Pak jsem četl informaci, že opravdu jsou proti tomu, no tak já se taky nedivím, protože tady by hrozilo opravdu, nehrozilo, to je příprava na islamizaci Evropy, protože jak víte, manželství pro všechny znamená, že do manželství může vstupovat více lidí. No a jak víme, v islámu je mnohoženství povoleno, toleruje to, jak víme, třeba německá justice, která tvrdila u jednom svým výnosu nějaký soud, že je potřeba respektovat zvyklosti určitých etnik. Ale já se musím divit, protože říkám, jak je možné, že tato etnika nemusí dodržovat všeobecně platné zákony pro celou Evropskou unii. Takže jestliže zákony platí pro Evropany a tvrdé zákony, tak proč neplatí pro všechny? Je tady jasná snaha o tom, o tu islamizaci Evropy, a proto se SPD tvrdě staví proti přijetí zákona takzvané manželství pro všechny. A pokud by to český parlament přijal, tak bychom byli první stát ve střední a východní Evropě, když to tak vemu, který by to uzákonil. Odmítli to Poláci, Maďaři, odmítli to i Slováci a Rakušané. Takže my zase se snažíme se být, řekl bych, papežtější než papež. Takže zvolám ještě pana Kollera. Ještě tam není, ještě tam není. Takže ono to taky chvilku trvá, než naběhne ten počítač zřejmě. My tady to máme puštěný neustále, takže to nemusíme tak dlouho nastartovávat. Tak už vidím, že se tam zazelenal, tak ho volám. Je tam sice zelený, ale nějak se mi to nedaří spojit. Doufám, že se nám to podaří. Znova to... Není aktivní, takže to zkusím ještě jednou. A už tam je. Slyšíme se, dobrý večer. Takže pane Kollere, já vás vítám ve Souhrnném rádiu po 14 dnech a nebudeme chodit dlouho okolo horké kaše. Minule jsme se bavili o přezbrojování české armády a vy jste říkal, že jste řekl asi třetinu, tak jsme se domluvili na pokračování a začal se hovořit o tom, že jsme se bavili o těch ručních zbraních a o nějakých vrtulnících, ale teďka jsem taky nedávno četl, že by česká vláda, ministerstvo obrany, mělo koupit nějaké BPVčka, teda BVPčka, bojové vozidla pěchoty, asi za 300 milionů korun, tak kdybyste mohl pohovořit o téhleté technice, tedy o těch autech a o téhletě bojových vozidlech pěchoty, a vy to tam máte v hlavě, tak prosím. No, ono se jedná o zhruba asi 246 by jich mělo být těch bojových vozidel pěchoty a je to za 53 miliardy korun, je to největší zakázka zbrojní teda v podstatě v současnosti. Tak to já jsem byl moc vlastně, že jo? Asi tak. No, tak to je teda ďarda. A potřebujeme je tolik těch vozidel? Vypadáváte mi. Já vás slyším, my vás slyšíme dobře, pane Kollere. Jo, vy mě jakoby vypadáváte. Dobrý, takže já jsem neslyšel otázku. Jestli tolik vozidel vůbec potřebujeme pro tu pěchotu?
No takhle, pokud chceme postavit celou brigádu plus mít něco v záloze, tak ano, to je dané v podstatě koncepcí, kdy teda obvykle četá, máte vozidla 3, rota jich má 10 a tak dále, pokud by se držel trojkový systém, záleží na tom, kolik má pak ta brigáda praporů a tak dále, takže z tohoto hlediska ten počet v podstatě by měl souhlasit, to je v pořádku, jako to záleží skutečně na tom, jak se to má celé postavit, a ono je tady další fakt, že by se teda kromě vozidel, která jsou jako přímo bojová, teda by měla být ještě další, která řekněme plní všemožné úkoly spojovací, vyprošťovací, ženýní, možná, že tam budou i nějaké samohybné minomety, to uvidíme a tak dále, takže to je třeba vzít jako fakt. Takhle, on ještě ale nebyl vypsán ten tender, zatím se jenom uvažuje o nějakých, co jsem četl, tak se zatím uvažuje jenom o nějakých potenciálních dodavatelích. No, ono je to celé takové typicky českozvláštní, protože ten tender se takzvaně nevypesuje, takzvaně už se vlastně jakoby teda bez vypsání částečně zrealizoval. Teď se budou vlastně upravovat podmínky, to by měla být otázka téměř dnů, koliká toho dneska je 26. No, takhle, ono mělo být jednání zítra mezi ministrem obrany a zástupci firem, které by ta vozidla mohly potenciálně dodávat, s tím, že se mluvilo o tom, že tam by se měli dozvědět tedy už detailněji podmínky toho výběrového řízení. Jestli ta schůzka bude, nebude, nevím. Možná, že to nebude dotažené, protože se mluví o tom tedy, že ministerstvo obrany, já nevím, jestli jsme už o tom nemluvili posledně, včera jsem uplynulo 14 dní, že nemá vlastně pořádně připravené právníky na to, což je úplně něco šíleného. Nemluvili. Prosím? Nemluvili jsme o těch právnicích. Ne, no to je totiž, tam je zajímavé to, že ministerstvo jaksi potřebuje externí právníky na něco, co už dělalo v opakovaně, to je poměrně zvláštní, přičemž zákony se nějak zvlášť nezměnily, přitom má určitě svoje právníky, svoje experty a musí si ještě zjednávat za x stovek milionů další, tedy jaksi nějaké odborné právníky, já to prostě nechápu, jo. Tak buď tedy jsou schopni takovou věc realizovat, anebo nejsou schopni, a v tom případě by někdo měl být skutečně popadnut za límec a nakopnut do zadku a vyhozen, jestliže 30 let pomalu po listopadu, což teda řekněme vedlo k zásadním změnám, ministerstvo obrany není schopno právně zajistit výběrové řízení, to je něco, co já naprosto nechápu. Jo. To už se nedá mluvit o nepořádku ani neschopnosti, to je vyložená lumpárna. Že neexistuje pracoviště, které by toto dokázalo zajistit, že neexistují jasně postavené vzory smluv a tak dále, že to není připravené tady ve všech normálních státech. Jsou, řekněme, nějaká pracoviště akviziční, už je jedno, jak se to nazývalo, u nás se to nazývalo Národní úřad pro vyzbrojování, fungovalo to tady velmi krátce, několik let v podstatě zrušil to ministr Stropnický, což mě neudivuje, protože to byl snad vůbec nejhorší ministr obrany, a výsledný efekt je ten, že vlastně neexistuje nějaký jasně definovaný způsob těch akvizic, kromě tedy základních zákonných, řekněme, norem, ale říkám, my jsme unikátní v této věci téměř, jako i v řadě jiných, že jo, naší zemi neexistuje vlastně celonárodní referendum o důležitých otázkách. Nedávno vylezli ANO a socialisti a piráti, což je opravdu ukázková trojice skvělých stran protinárodních, s tím, že se shodli na referendu a shodli se na referendu, které vymyslel před lety už Dean Zbír, což je referendum, kde se vlastně o důležitých věcech hlasovat vlastně ani nemůže, protože to referendum nemůže být o mezinárodních otázkách, mezinárodních smlouvách a podobně. Takže můžeme si udělat referendum o tom, kterou rukou si můžeme utírat zadek, nebo jak se správně sbírají psí bobky, ale o tom, jestli nás někdo strká někam do nějakého spolku, kde se k nám budou valit migranti z Afriky, tak o tom referendum jaksi být nemůže. No a to je výsledek práce protinárodních partají, ANO, Socanů a Pirátů.
co dodat. No a je přesně obdobný obrázek, je teda co se týče právního zajištění těch akvizicí. Mimochodem v roce 2017 tady už byla první prezentace vozidel, takže za dva roky to skutečně mohli jaksi tu partu těch právníků a znalců připravit, neudělali to. Prostě to jsou věci, nad kterými člověk žasne, to je neschopnost, nepořádek nebo lumpárna nebo záměrné odsouvání problému, protože to bude pro někoho výhodné a tak dále. Ano, to bych řekl, že to je nejdůležitější právě, protože si někdo spřátelená právní firma vydělá nějaké pěkné miliony. Tak já si myslím, že ty právníci v té armádě, pane Kolere, by to dokázali a pokud ne, tak tam nemají co dělat, správně jste řekl. A jestli to dokážou ty civilní, no tak proč teda takhle dobré právníky nesežene ani armáda? Já si myslím, že to je někde nějaká malá domů, protože to už je po několikáté, co se to v té armádě děje, tohleto. To, no a jistě, a není to jenom otázka toho, co se děje v armádě. Je to skutečně zvláštní, je to nenormální a dokazuje to katastrofální stav státní správy za vlády spolku ANO, socanů, pražské havlérky všeobecně, kam Sosani samozřejmě patří, a v podstatě i KSČM, když to řeknu úplně natvrdo a na rovinu, protože stále nemohu zapomenout na to, že nejvyšší oligarcha komunisty pochval tedy za to, jak jsou spolehliví partneři, to je něco opravdu neskutečného, co se v zemi děje, jak se dělají z občanů a z voličů blbci, jak se jim tahají peníze z kapes. Hrozný. Je to hrozný, ano. Takže myslíte si, že se vůbec dočká naše armáda těch vozidel někdy v dohledné době? Tak v podstatě, kdyby se to vzalo z technického hlediska, tak by to výběrové řízení mohlo proběhnout skutečně letos v létě. Tady jako k tomu, to není žádný problém. Prostě buď ten výrobce to vozidlo má, anebo ho nemá. A to je právě možná taky jeden z důvodů, proč jsou snahy to oddalovat, protože jak se zdá, tak někteří výrobci ta vozidla, která nabízejí, vůbec nemají. Jo, takže oni nabízejí chiméry, nebo počkejte, my to doděláme. Je to až nenormální, co se děje, jako když to řeknu na rovinu, protože tady zaprvé ze strany armády, tedy zadavatele, se mírně měnily některá zadání a i nad tím člověk občas žasl. To původní zadání byla trochu jiná než současná, to další zadání jim trvalo pomalu dva roky, nevím proč. Jo, ale v podstatě, když se na to podíváme, tak od prvopočátku, tak tady bylo těch zájemců, asi těch dodavatelů, asi 7, z nichž nakonec 3 odstoupili a zbyli nám 4. No a jsou dvě firmy, jsou z Německa, jedna je ze Spojených států, jedna je z Británie. Ale co se týče firma ze Spojených států, je to General Dynamics Land Systems, European Land Systems, která vlastně má evropskou odbočku, která je podřízena teda ještě navíc jeho divizi Textron. No a ta evropská odbočka působí ve Švýcarsku, což je vlastně základná, poté v Rakousku a poté ve Španělsku. A vlastně v Rakousku a ve Španělsku se ta vozidla vyráběla, řekněme, a v současnosti teda se vyrábí ve Španělsku ten nový prototyp. Druhý je vlastně BI Systems, což je známá firma, která k nám dodává Gripeny nebo dodává LA Gripeny a zajišťuje jejich servis a tak dále. Ano, a pak jsou dvě německé firmy, jedna je opět známé konzorcium Rheinmetall, které a poslední je vlastně taková vlastně obchodní firma PSM, která nám nabízí vozidlo, které je výtvorem vlastně několika firem, částečně Nexter, což je dneska národní konzorcium francouzsko-německá, částečně Rheinmetall. No a když se podíváme na ta vozidla, tak zjistíme poměrně zajímavou skutečnost. Už v roce 2016 vypukla obrovská reklama ve prospěch vozidla Puma, které nabízí společnost PSM.
To je vozidlo, to je bojové vozidlo pěchoty, které se vyvíjí už 14. rok a stále jsou s ním problémy. Ono se to kdysi dokonce snad jmenovalo Panther, pokud se nepletu, potom to přejmenovali a tak dále a tak dále. Z těch vozidel vlastně nesplňuje téměř žádné zadání a tady bych se vrátil k těm zadáním. V tom původním zadání se požadovalo 6 až 8 vojáků, věž s kanonem ráže 30 a více milimetrů, poměr asi 16 až 17 koní na tunu hmotnosti, plus nějaké další faktory, ale důležité tam bylo, a to připomínám obzvláště, že vozidlo by mělo mít historii, to znamená, nemělo by se jednat o prototyp. A to je jedna věc. A druhá věc, že by se mělo vyrábět tedy na našem území českým výrobcem, to je další faktor. A potom se objevily ještě další, řekněme, požadavky dílčího charakteru. No a když se tedy konalo vlastně to, řekněme, předkolo nevyhlášeného výběrového řízení, abych to tak nazval, tak to bylo v červnu roku 2017 pro média. Předtím už to teda se za ta vozidla, která dodavatele nabídli, testovala především ve Vyškově, v tamním výzkumném ústavu, který patří do trojice vlastně výzkumných ústavů, které podléhají výzkumnému ústavu v Praze. Mimo jiné existují ještě další výzkumáky, které se zabývají jinými obory. Ale ta vozidla byla v zásadě jiná většinou než to, co se bude nabízet v současnosti. V tom roce 2017 byla jednoznačně mediálně preferováno právě vozidlo Puma. No a toto vozidlo, na rozdíl od současné situace a současnosti ostatních, přepravovalo pouze šestičlenné pěší družstvo. Já bych jenom uvedl pro lidi méně znalé, že pěší družstvo je vlastně základní jednotka pěchoty, přesněji teda bychom měli říct mechanizované pěchoty, když si říkal motostřelectvu, a mívá zpravidla 8 až 12 vojáků. Některé armády mají dokonce početnější družstva, někde je zase těch vojáků i jenom 6. A to je právě případ vozidla Puma. Ale obecně v současnosti existuje takový názor, například jak americké pozemní síly, tak americká námořní pěchota před 2 roky odsouhlasila do budoucna program, v jehož rámci je základní jednotkou pěchoty družstvo s 8 vojáky plus velitelem, to znamená 8 plus 1. Ku příkladu i naše kolové bojové vozidlo pěchoty, nebo on je to spíš obrněný transporter, ale oficiálně mu říkají kolové bojové vozidlo pěchoty, KBVP, Pandur má rovněž 8členné družstvo. Vojáci v bojových vozidlech pěchoty u verze 1, tak tam byly 8členné družstvo, u verze 2, které narostla věž, tak ubylo místo, tak těch vojáků je 7. Když se podíváme po světě, tak většina bojových vozidel pěchoty má 7 nebo 8 vojáků. Konkrétně nejnovější třeba ruský Kurganec jich má 8, poměrně nové BVP 3 jich má 7. Američané u typu Bradley měli 7, potom to snížili zase díky technickým úpravám na 6, ale převáželi teda ty dva chybějící vojáky v družstvu velitele čety. To je ve vozidle velitele čety, to bylo úžasné, takže kdyby náhodou bylo vyřazeno vozidlo velitele čety, tak všem ostatním družstvům chybělo po dvou vojácích. To, což taky říká něco za sebe. A v podstatě jediná armáda, která používala bojová vozidla pěchoty s šestičlenným družstvem, je Německo, a to byl jak tedy jejich starší typ Marder, který vznikl v 60. letech, tak tedy i následně Puma, která, jak říkám, se vyvíjí 14 let a ještě není pořádně zavedena ve výzbroji. Proč tedy těch 8 vojáků? Protože vlastně to družstvo se obvykle dělí na 2 týmy
a v tomto případě tady má 4 vojáky, pokud jde o těch 8, anebo tady 3, pokud jde o 6, každý ten tým. A každý ten tým by měl být schopen fungovat v podstatě jako samostatná jednotka s tím, že by měl ovládat víceméně prostor v rámci, řekněme, kruhového odměru, nebo prostě dokola kolem sebe, když to řeknu zjednodušeně a méně vojensky. Kromě toho samozřejmě, jestli jsou tam ti vojáci 4, no tak toho víc unesou, což je otázka podpůrných zbraní typu kulometů, pancéřovek a tak dále, které by mohly být v tomto případě v každém z těch týmů. Je tam jednodušší činnost, pokud se má evakuovat raněný a tak dále, protože pokud budete mít 3členné družstvo a 2 budou táhnout 3. raněného, tak nezbyde nikdo. A těch faktorů, které tedy dávají přednost 4členému družstvu, je daleko víc. Nicméně je zajímavé, že ministerstvo obrany, které toto ví, tak toto v zásadě neodstartovalo. A když se vrátíme do toho roku 2017, tak předtím výzkumný ústav ve Vyškově vyrobil studii, kterou teda, já nevím, jak ji nazvat, odbornou sotva, a vyhlásil jako nejlepší vozidlo na světě turecký typ Tulpar. Upozorňuji, že členové té komise to z turecké BVP v životě neviděli. Možná někde na internetu nebo v nějakém časopise fotku. A kdyby přemýšleli hlavami, tak by zjistili, že parametry, které Turci uvádějí, prostě není možné splnit, pokud by neměli nějaké kosmické technologie. No, to jenom ukazuje, jak ta komise ve Vyškově pracovala. To byl první krok, o dalších se ještě dozvíme. No, každopádně před tím jakýmsi oficiálním ježděním a dovezením vozidel do naší republiky odstoupily 2 turecké, 1 německá firma. Takže zůstali ti 4 dodavatelé, o kterých jsem mluvil. Z nichž vlastně na 100% ty podmínky splňoval pouze typ CV90 společnosti BI Systems, přičemž tedy přímo vozidlo vyrábí švédská firma Hägglunds. Ostatní firmy buď teda nesplňovaly podmínky, nebo je splňovaly jenom určitým způsobem. Každopádně, co se týče typu Puma, tak tento typ sice splňoval podmínku historie, ale vlastně ne tak úplně, protože je vlastně zaveden do výzbroje pouze částečně a až do roku 2022, jak to tak vypadá, bude trvat nahrazování v rámci Bundeswehru vozidel Marder novým typem Puma. Možná, že potom už to konečně ta ostuda skončí, to znamená, že to bude za 3 roky, teda 17 let po zahájení vývoje, což je asi světový rekord. Mezitím se zjistilo, že ve vozidle Puma je málo místa pro vyšší vojáky, nefungují jim tam nějaké elektronické systémy, které zastaraly a tak dále. No, kromě toho vozidlo přepravuje tedy pouze 6 vojáků, což dříve nevadilo, v současnosti už tedy najednou se tedy zadavatelé probrali, teda ne najednou, už se probrali asi před rokem a zjistili, že opravdu by mělo být v těch vozidlech těch přepravovaných vojáků 8 plus obvykle k tomu jsou další 3, což je řidič, velitel a operátor věže se zbraňovými systémy. Zde je třeba říct, že tam byly velké tlaky, které se snažily eliminovat vlastně vstup uživatelů. Protože to první zadání stanovovali ministerští úředníci, kteří k tomu šli tak nějak od stolu. A tím pádem tam některé věci, řekněme, úplně tak neseděly, jak by měly. A hlavně se pomíjely reálné potřeby konkrétního zadavatele, což jsou vojáci, kteří by měli s těmi vozidly, tedy jak si jezdit, žít, bojovat. Musíme si uvědomit, že životnost zbraňového systému, jako je dneska bojové vozidlo, pěchoty, tank nebo letadlo, je 40 let i déle. Takže když si to řekneme na rovinu, tak ta bojová vozidla pěchoty přežijí několik generací vojáků a musí tedy mít určitou perspektivu a schopnosti dalšího rozvoje a tak dále. No a tím pádem tedy došlo k tomu, že ne
úplně ideálně a možná ne zcela přesně zadaných podmínek, mimo jiné také proto, že vlastně oficiální výběrové řízení neproběhlo, se tam dostala vozidla, která by vlastně řádně nevyhovovala, což byla Puma, což byl do určité míry také typ Ascot 1.30, který tam přijel vlastně s neúplnou výzbrojí, s prototypem výzbroje, který existoval ve dvou kusech, a ten jeho doleďovali doslova ve Vyškově, musím říct, všechna čest těm zbrojířům od izraelské firmy. A potom tam byl vlastně typ, který předtím vůbec neexistoval, což byl německý Lynx, ovšem opět jako ve verzi jiné než v současnosti KF-31. Co já vím, tak ty testy, které realizoval právě výzkumák ve Vyškově, nakonec dopadly přes snahu je zmanipulovat asi tak, že nejrychlejší voz z těch vozidel byl tedy ten britsko-švédský CV90. Z hlediska překonání svislé překážky byl nejlepší CV90. A při střelbách údajně byla nejlepší Puma. Ovšem tady je třeba zdůraznit jednu věc, už tam jako bylo to, řekněme, předvýběrové řízení podivné, protože Puma kromě toho, že získávala téměř absolutní reklamní podporu na rozdíl od ostatních vozidel, měla sebou také vycvičenou armádní posádku Bundeswehru, zatímco u ostatních vozidel přijeli firemní technici. Aha. Takže ona jako, ano, takže ty střelby, řekněme, nebyly provedeny za regulérních podmínek, řečeno zcela na rovinu. Pokud bychom se podívali ještě do minulosti, tak můžeme připomenout výběrové řízení v Kanadě, kde proti sobě stálo CV90 a Ascot, kde nakonec zvítězilo CV90 po té, co se provedly střelby. Vlastně to je něco, co u nás určitě nenastane, ale tam Kanaděni došli tak daleko, že provedli střelby, aby zjistili odolnost těch vozidel, a lepší výsledek, který výrazně lepší, získalo CV90. No, výsledek byl takový, jak jsem uvedl, z dosažitelných informací byl rok 2017, minulý rok se teda kolem toho laborovalo, co já vidím jako opravdu důležitý faktor, že do toho vstoupili uživatelé, což jsem již uvedl. A se předpokládají následující požadavky. Za prvé, vozidlo by mělo přepravovat 8 vojáků plus velitele, řidiče a operátora. Ať už tedy ve formě 6, 7 nebo 8 členného družstva, nebo tedy řekněme v případě 6 nebo 7 členného družstva, by tam měl být jeden nebo dva tedy jaksi prostory pro další jedno až dva vojáky, a to buď z hlediska přepravovaného nějakého specialisty, existují různé možnosti, ať už tedy například předsunutý letecký návodčí, FAK, Forward Air Control, nějaký specialista s dronem, ostřelováč, já nevím, pyrotechnik, specialista EOD, anebo se ty prostory mohou využít třeba pro evakuaci z nějakého poškozeného nebo zničeného dalšího vozidla, aby ti vojáci mohli být odvezeni, chráněni a tak dále. No, takže to je první. Druhá je výkon, který by měl být, to nejsem si jistý, ale předpokládám, že by měl být nějakých 16-17 koní na tunu minimálně, z čehož tedy potom vychází pohyblivost vozidla. Výzbroj by měl být kanón, pravděpodobně ráže 30 a více milimetrů, automatický kanón, s tím, že jako se očekává, že by mohl být přímo požadavek na typ M242 Bushmaster ráže 30 mm americké konstrukce, protože tento kanon tvoří výzbroj vozidel Pandur. Hmm. Takže v tomto případě by byl kanon zaměnitelný, stejná munice, stejné díly, což je nezanedbatelný faktor. Kanon je osvědčený, ale má jaksi základní nedostatek v tom, že je nesmírně drahý, že je opravdu hodně drahý. Je drahý jak z hlediska akvizicí, tak z hlediska provozu oprav, ale na druhé straně zase má velmi široké spektrum používané munice a tak dále. Nakonec to skutečně záleží na vojácích.
jaký kanon si vyberou, nebo jestli budou preferovat konkrétně tento typ ve vazbě na vozidla Pandur, to je skutečně už, řekněme, dílčí záležitost. No, potom je tam bude pravděpodobně požadavek různých verzí, to znamená nejenom tedy základní verze, tento požadavek se opakuje, předpokládá se nějaká verze velitelská, spojařská, průzkumná, vyprošťovací, případně ženýní, může tam být, říkám, i do budoucna nějaký samohybný minomet, to je otázka. Takže to je otázka verzí a potom tedy byl požadavek, že vozidla, jak jsem už uváděl, mají mít historii, to znamená, že armáda nebude se předvádět jako ukazatel prototypů. A z tohoto hlediska zopakovalo to, co přednesl australský generál pověřený zavedením nových bojových vozidel pro australskou armádu nedávno, který právě uvedl, tam se konkrétně zúčastňují taky CV-90 a Scott, Puma a Lynx, v podstatě stejná sestava, který uvedl, že australská armáda nebude zkušebním poligonem nezavedených a neznámých vozidel. Poté odstoupilo vozidlo Puma, a aktuálně tedy probíhá výběrové řízení, které uvidíme, jak dopadne v Austrálii. Je to poměrně klíčová otázka, především pro německý typ Lynx, protože to je vlastně vozidlo, které se objevilo v té současné podobě minulý rok. To znamená, rok po těch testech ve Vyškově Němci prezentovali dvě verze vozidla Lynx u Rheinmetallu. V současnosti teda existují asi několik prototypů, zúčastňují se výběrového řízení. Vozidlo je poměrně zajímavě konstruované, ovšem na druhé straně má jednu nevýhodu, je poměrně těžké, a z hlediska poměru hmotnosti a výkonu motoru, řekněme, je trošku podmotorované, takže Němci, přesně řečeno tady Rheinmetall, koupil firmu Liebherr, která se zabývá vývojem nového motoru, který by měl mít 1000 koní, zatímco současný, který je instalován v tom Lynxu, má 800 koní a tím 1000koňovým motorem by se mělo dosáhnout kýženého efektu, dostatečné pohyblivosti. Problém je v tom, že vývoj toho motoru by měl být dokončený až v roce 2022. Díky tomu nastává samozřejmě problém, protože vozidlo tedy nebude schopno nastoupit v letosním roce na nějaké testy s novým motorem a patrně na tom bude z hlediska poměru hmotnosti a výkonu hůř než zcela určitě CV90, možná i Puma. A co předvede Lynx, teda co předvede Ascot, to ještě o tom se zmíním, nebo co možná předvede Ascot. Takže první, kdo by měl zájem oddalovat výběrové řízení, je právě Rheinmetall s vozidlem Lynx. Jak jsem uvedl, vozidlo je nové, nemá historii. Na druhou stranu splňuje podmínku přepravy těch 8 vojáků. Pokud by mělo tedy ten nový motor, s kterým patrně by se mohlo sériově vyrábět někdy od roku 2025, což je daleko poté, co má být tedy rozhodnuto a už zahájena sériová výroba. No a výhodou je, že tento typ může být vyráběn v několika verzích, byť zatím tedy existuje prototyp bojové verze, to znamená, je to verze, která má věž s kanonem ráže 30 mm. A potom je ta verze, která by měla být jako více z hlediska možností výroby více verzí a ta je řešená tak, že vlastně celý vrch toho vozidla se snímá, čímž se umožňuje instalace různých systémů a tak dále, jak uvnitř, tak zvenčí. Je to poměrně šikovné, sofistikované řešení třeba dodat. No, o vozidle Puma jsem mluvil, to vozí jenom 6 vojáků, má tedy věž s kanonem 30 mm a hlavně je tedy poměrně těžké, je stejně velké jako ostatní, tedy konkurenční vozidla, přesto přepravuje jenom těch 6 vojáků a
a má, jak jsem uváděl, řadu problémů. Výrobce tvrdí, že má nejvyšší odolnost, těžko říct, pokud se to v praxi neotestuje střelbou, protože to může každý tvrdit cokoliv a najednou se mohou vojáci divit. Každopádně, jak jsem řekl, Puma má řadu problémů. Poslední vozidlo je tedy od GDLS a Scott v současnou době je tedy označován jako 42NG. U toho předvýběrového ježdění byl Ascot 35 nebo 36, což bylo vozidlo s šestičlenou, které přepravilo šestičlené družstvo, mělo narychlo teda vyrobenou věž Samson 2, a která existovala tedy ve dvou kusech, z nich jeden se testoval v Litvě a druhý předtím nikdy nestřílel. No a v současnosti teda došlo samozřejmě k tomu, že firma GDLS v podstatě vyvíjí nebo vyvinula typ, který je schopen přepravovat 8 vojáků. Zde je třeba dodat, že ten Ascot je poměrně rozšířený typ, který používá vlastně rakouská armáda pod názvem Ulan. Několikrát ho u nás předváděli na bahnech. Potom ho vyrábí ve Španělsku pod názvem Pizarro s verzí Pizarro 2, která může přepravovat 8 vojáků. A vlastně GDLS uspěla ve výběrovém řízení v Británii, kde je vlastně na podvozku, na tomto podvozku buď se už zahajuje výroba, nebo se bude realizovat výroba několika typů Ajax, Ares a tak dále. Z nichž jeden má dokonce i věž, nový typ věže s osádkou. Faktem je, že ten nový typ Ascot 42NG vlastně je na tom ještě hůř než tedy Lynx, který už teda aspoň se někde testoval a má dvě verze. Tento typ, který vlastně dali dohromady letos v Seville ve Španělsku, je vlastně úplný prototyp. Já jsem neměl možnost tento typ vidět, nebyl jsem pozván vlastně, protože firmy BI Systems i GDLS realizovaly, řekněme, výpravu novinářů pro seznámení s tímto typem a s jeho výrobou. BI Systems pozvalo novináře, já jsem byl teda pozván taky, přestože se vlastně za novináře ani moc nepovažuji. Bylo to velmi zajímavé, je pro mě teda nic moc objevného, já to vozidlo poměrně znám dlouhodobě. GDLS mne nepozvalo na rozdíl od některých většinou mainstreamových novinářů, nevím, jestli měli co skrývat, nebo co. Faktem je, že tím pádem mohu to vozidlo hůře posuzovat a mohu ho taky ale hůře posuzovat, když to tak řeknu. Protože faktem je, že vozidlo vlastně vzniklo tím, že byla protažena ta původní verze, která byla prezentována ve Vyškově, vložením dílů, řekněme, jak tedy boku, tak vrchu, tak spodku vozidla. A nevím, jestli tam přidali ještě jedno pojezdové kolo. Měli sice dva, ne-li tři typy věží osádkových, nicméně se teda objevila čtvrtá, kterou prezentovali minulý rok na Eurosatory. Takže to vozidlo bude určitě těžší než ten původní typ, a to nemálo, já to odhaduju možná i o 10%, a tím pádem se pravděpodobně vyrovná hmotností vozidlu Lynx a vozidlu Puma. Otázkou je, jestli toto vozidlo, Ascot 42NG od GDLS, bude z tohoto hlediska mít dostatečně silný motor, aby se vyrovnal teda konkurenčním typům. Zatím nelze vyloučit, že ten motor vytvoří stejný problém jako u typu Lynx, ale tady bych skutečně nepředbíhal, já jsem tam nebyl. Možná, že záměrně jsem nebyl pozván, nevím, protože jsem tam byl v tomto případě i v tom Švédsku jediný tedy odborník, ostatní byli novináři. Takže možná, že i to byl jakýsi záměr. A výsledek je takový, že u tohoto typu můžeme očekávat za prvé růst hmotnosti, za druhý teda věž, která je poměrně vysoká, na rozdíl třeba od konkurenčních typů. A zde jsme u dalšího faktoru, mluvili jsme tedy o pohyblivosti, je tady nějaká určitá odolnost, většina těch vozidel má tedy odolnost podle norem Stanag úroveň 4 až 5,
co se týče z hlediska ostřelování vozidla různými typy munice, odolnosti proti explozi pod pásy, případně pod dnem vozidla, různých náloží, různých hmotností a tak dále. Ale co jsme ještě neprobírali, tak to je vlastně otázka výzbroje. A jak jsem uvedl, tedy je to otázka teda toho 30 mm, případně většího kanonu. Ale důležitá je z tohoto hlediska otázka věže, protože v posledních, řekněme, dvou dekádách se objevila taková móda takzvaných zbraňových stanic nebo bezosádkových věží, což je vlastně lafetace zbraně, řekněme, v lafetě, která je upevněna na stropu vozidla a uvnitř vozidla není propojena s pracovištěm toho operátora. Klasická věž, ať už tanku, nebo bojového vozidla pěchoty, nebo obrněného transportéru, je řešená tak, že tvoří jakousi pancéřovou skořepinu, ve které je lafetován kanon, ale ten kanon, nebo kulomet, řekněme, případně u lehčích typů, je spojen vlastně takzvanou klecí s prostorem, ve kterém sedí buď ten operátor, anebo častěji v současnosti zároveň i velitel toho vozidla. A tato klec se otáčí vlastně na dně, má otočnou podlahu už na dně bojového prostoru vozidla, je její součástí lafetace té výzbroje, což je zpravidla automatický kanon, který je většinou stabilizovaný ve dvou rovinách, to znamená, že v případě změny polohy vozidla podélné, to znamená nahoru, dolů, na různých nerovnostech, ten kanon by měl udržovat vlastně dané zamíření a měl by ho udržovat i v případě změny směru jízdy, to znamená levá, pravá, pokud jsou zapojeny tedy jak tedy výšková, tak směrová stabilizace. A součástí bývá té výzbroje zpravidla spřažený kulomet. Spřažený znamená, že je vlastně lafetován společně s kanonem a kam míří kanon, tam míří kulomet a mají tedy i společný zaměřovač. To je klasické řešení. Většiny bojových vozidel pěchoty je výzbroj navíc doplněna nějakými protitankovými řízenými střelami, které jsou vezeny buď v kontejnerech mimo věž nebo i uvnitř věže. Ta řešení jsou různá. Většinou v současnosti je to v rámci konstrukce věže, ale oddělený kontejner pro případ, že by ty řízené střely byly zasaženy a vybuchly, aby nakonec neohrozily osoby v té věži. No a potom, jak jsem uvedl, se objevily tedy ty zbraňové stanice a výzbroj se přesunula tak, že ten velitel a operátor, případně operátor, se nepohybují, neotáčejí se v té kleci spojené s tou věží, ale zůstávají sedět a otáčí se v točně pouze věž, která je upevněna tedy pomocí té točny na strop vozidla. Typickým příkladem vlastně staršího řešení je právě výzbroj KBVP Pandur 2, která tedy se nakonec ukázalo, že sice je velmi účinná, ale má problém. A to se ukázalo vlastně úplně všude, protože ta výzbroj je zranitelná. V podstatě, pokud ta zbraň je lafetovaná jenom nekrytě nebo částečně krytě nějakým způsobem, tak stačí jednoduché jednotlivé výstřely a mohou zasáhnout jak tu zbraň, tak podávání nábojů, tak nějaké zaměřovací senzory a v podstatě ta věž přestává být bojeschopná. U menších typů se tomu říká zbraňová stanice. A proto vzniklo to, čemu se začalo říkat bezosádkové věže, protože mnozí pochopili a tyto, řekněme, externě lafetované zbraně obklopili pancéřem. A vznikla tedy vlastně věž, takzvaná bezosádková, která tedy není spojena přímo s pracovištěm velitele a střelci ty mohou sedět úplně mimo, což je vlastně příklad vozidla Puma, kde vlastně velitel a střelec sedí vpředu vlevo a věž je mírně vpředu vpravo, pokud teda jsem si teďko nezmýlil, nemám tady obrázek, ale vím, že prostě sedí jinde. U některých jiných vozidel je to tak, že tedy ti dva sedí pod tou věží, ale s tou věží se neotáčí. No a ono se zjistilo minimálně tedy ve dvou případech,
že ty bezosádkové věže mají základní problém. A hlavně, že jejich bojová hodnota je nižší než u věží s osádkou. Jednak ve Spojených státech se konaly testy, kde se prověřovaly možnosti, protože Američani jako řadu věcí, co se týče techniky, dovedou dělat velmi dobře. Testy proběhly a vyšlo jim, že osádková věž, to znamená s těmi dvěma vojáky uvnitř, kteří se zároveň s touto věží otáčejí a víceméně v ní sedí částečně, se ukázala jako, řekněme, že má vyšší bojovou hodnotu. Kromě toho je zde jeden nezanedbatelný faktor. Ta osádková věž má obvykle na střeše poklopy, zatímco bezosádková ne. Ty poklopy mají dvě pozitiva. Za prvé se jimi dá nastupovat a vystupovat, protože jinak všichni ti vojáci, kromě řidiče, nastupují vzadu pomocí rampy nebo dveří. Takže se ušetří rychlost nastoupení dvou vojáků. To je první věc, ale daleko závažnější věc, na kterou se moc nemyslelo, jsou vlastně jevy, které vznikají rozporem vjemu vestibulárního a zrakového ústrojí. Zde si musíme představit situaci v obyčejném autě. Normální auto je konstruované tak, že řidič sedí vpředu, vlevo nebo vpravo, většinou teda v Evropě. V Evropě sedí vlevo, v Japonsku a v Anglii vpravo. A myslím, že ještě asi ve dvou nebo ve třech zemích. Kouká se do směru jízdy, ovládací prvky má do směru jízdy. Což každému připadne logické. A teď si představte, že ten řidič v tom vozidle sedí ke směru jízdy bokem, má ovládací prvky bokem. A místo toho, aby koukal oknem, tak kouká na nějakou obrazovku. A teďko si představte, že tedy on jede a jeho vestibulární věm, tedy znamená tedy vnitřek ucha, mu ukazuje, že přestože se kouká na obrazovku, kde mu ukazuje, že jede dopředu, tak on cítí, že jede do boku. A přesně toto se děje u té bezosádkové věže, protože ten velitel s tím střelcem vlastně sedí napevno ve směru jízdy, obvykle, jiné řešení teda zatím prezentováno nebylo, že by se dělo jinak, ale ta věž nad nimi se otáčí s odměrem 360 stupňů, neboli kruhovým odměrem, jak se říká. Takže tam může dojít dokonce k tomu, že oni jedou vpřed a jejich vestibulární ústroj jim tedy dokládá, že jedou vpřed, ale přitom vidí, že jedou vzad. A to je rozpor, který se může projevit z psychického hlediska různě, ale nikoli v pozitivně, on to nikdo vlastně pořádně neřešil. A další, kdo tedy testoval, co je lepší, byli Rusové. Ti použili asi před dvěma roky prototypy vozidla Kurganec, což je typ odvozený od tanku Armata. A vybavili tento typ rovněž bezosádkovou věží a napadlo je, že ta vozidla otestují na Ukrajině, na Donbase. A skutečně to udělali a k svému neradostnému zjištění se dopracovali ke stejnému výsledku jako Američani. To znamená, že ta bezosádková věž není ideální. Takže výsledný efekt je takový, že vlastně čeští uživatelé se projevili jako myslící, a dali jako jeden z požadavků pro to výsledné výběrové řízení, že vozidlo má mít dvoumístnou osádkovou věž, takže dvoumístná osádková věž, 8 míst vzadu, odpovídající výkon motoru, odpovídající odolnost, odpovídající palebná síla. No a z tohoto hlediska najednou se zjistilo, že pokud by byly zadány tyto parametry, no tak je vlastně splňuje pouze jedno vozidlo a to byl ten typ CV90 od BI Systems. Protože Puma sice má historii, ale neveze 8 vojáků a nemá bezosádkovou věž a nemá možnost verzí, jak jsem již uváděl. Ta se vyrábí pouze v jedné základní verzi. Co se týče vozidla Lynx, tak výrobce tvrdí, že má osádkovou věž. V Paříži to, co předváděli osádkovou věž, nemělo, ale věřím, že Rheinmetall to dokáže, že to není problém, že oni osádkovou věž vyrobí. Jo. Ale vozidlo nemá historii. Řekněme, že
verze má podmíněně, ale zase říkám, Rheinmetall je schopen ty verze vyrobit. A no, tak teď jsem se zasekl. Věž má, nemá, verze má, nemá. ale má problém s motorem, tak jsem chtěl doplnit, protože výkonově ten motor současný je za konkurencí. No, a poslední je tedy Ascot 42NG, což je vozidlo, které kromě několika novinářů, kteří byli pozváni, nikdo neviděl, protože prostě se zjistilo, že Ascot standardní, ať již teda ve verzi Ulan nebo ve verzi Pizarro 2, sice je schopen vést 8 vojáků, má dvoumístnou osádkovou věž, ale z nějakého důvodu prostě se rozhodli, že tam ta věž se nepoužije, a testují vlastně novou věž od vlastně minulého roku, takže kvůli tomu, a ta se tam zase nevejde, tak aby mohli vést 8 vojáků, takže to vozidlo de facto museli natáhnout. Takže vznikl prototyp, jeden prototyp, a tím pádem vozidlo sice může vést 8 vojáků, má požadovanou věž, ale nemá žádnou historii, jak na tom s motorickým výkonem. No, takže když se podíváme na situaci z hlediska předpokládaných požadavků uživatelů, pokud se nenastane teda snaha je politicky ovlivnit, tak vlastně 100% splňuje požadavky pouze jedno z vozidel. Přičemž Puma asi nikdy ty požadavky splňovat nebude a je otázkou, proč vlastně ještě s dodavateli Pumy ministr obrany se chce bavit. Prostě buď to vozidlo existuje, anebo neexistuje. No a vozidla Lynx a Ascot 42NG, no tak tam skutečně to jsou prototypy v obou případech, které nesplňují vlastně to původní zadání. A uvidíme, jestli teda se vejdou do toho nového, protože asi v obou případech to hrozí, takže by se ta vozidla tedy měla dodělávat. No a jsme teda u zásadní otázky, že to by byla teda, že to je poměrně zvláštní přístup opět přepřáhat koně za jízdy a měnit a odsouvat a tak dále. Protože v tom případě by to bylo zvláštní. No, ale zde se je těžko vyjádřit. Uvidíme, co kdo z výrobců předvede, protože poslední verzi, jak říkám, vozidla Lynx zkoušeli v Austrálii, zatím tam není dokončeno výběrové řízení, já bych řekl, že u vozidla Lynx vlastně to australské výběrové řízení do určité míry rozhodne, jestli tam uspěje nebo ne, jak se mu vedl Puma, tam odstoupila. No a co se týče Ascotu 42NG, jak říkám, ten vidělo pár novinářů, pozvaných a vybraných asi speciálně. No a co předvede toto vozidlo, no to je skutečně ve hvězdách. Každopádně bude rozměrově větší, hmotnostně těžší než tedy typ, který byl předváděn. Více k němu těžko dá uvést. Takže výběrové řízení patrně bude vyhlášeno, protože ty parametry ty už se odkládat vlastně nedají a je to natolik profláknuté, že už se to nedá sfalšovat, jako se to stalo ve Vyškově, kde vlastně jeden z pracovníků Vyškovského výzkumného ústavu došel tak daleko, že sfalšoval výsledky hodnocení testů vozidla, které napsali vojáci a přepsali jako pravý opak, čímž pravděpodobně tedy chtěl podpořit vozidlo Puma. Hmm. Že to nikdo nevyšetřuje, je poměrně zvláštní, když už to vím i já, tak to ví i mnozí jiní. No, takže ještě uvidíme, jak situace dopadne, ale podle mého názoru by měli o výběru vozidla rozhodovat uživatelé. Politici by do toho neměli mít možnost vstupovat vůbec. Nějaký výbor pro obranu, tuším, jak se to jmenuje, dřív to býval braně bezpečnostní výbor, pak se to rozdělo. Sedí tam odborníci jako paní Šlechtová, třeba pokud jsem tak nějak zaregistroval. Ten by měl prostě jenom vyjádřit souhlas nebo nesouhlas, řekněme, výsledky k výběrového řízení a na základě toho by se to vozidlo mělo nebo nemělo, to vybrané vozidlo mělo nebo nemělo koupit. No a je tu samozřejmě otázka teda těch testů, prezentací a tak dále. Podle mého názoru asi všechna konkurenční vozidla uvidíme tedy na veletrhu IDET v Brně a
pravděpodobně některá z nich uvidíme i na akci Bahna, tam jsme tedy opakovaně viděli CV-90, opakovaně jsme viděli teda rakouský Ulan, což je vlastně původní verze toho Askodu. A možná, že je také uvidíme na dnech na to v Ostravě na podzim v září, takže mnozí obyvatelé budou mít možnost minimálně část těch vozidel, která by se měla zúčastnit soutěže vidět. No, jak to dopadne, nedopadne, uvidíme. Tady je vždycky otázka, nakolik do toho budou vstupovat politické tlaky, nakolik do toho budou vstupovat lobbysté, nakolik do toho, řekněme si to úplně natvrdobé, vstupovat korupce. Tady můžeme čekat všechno, protože já v tuto vládu důvěru nemám, to je o mě známé, omílám to všude možně, píšu to všude možně. Uvidíme, co předvede především ministr obrany. Jako na jedné straně ho zatím můžeme úspěšně kritizovat za podpis Marrákeši a podobně, na druhé straně nakonec tedy dobře rozhodl v otázce radarů středního rozsahu MMR. Možná, že se nebude chtít vymáchat a že bude rozhodovat zodpovědně a nenechá se namočit do nějakých levot a rozhodne správně v otázce bojových vozidel pěchoty, vrtulníků a dalších, řekněme, zbraňových systémů, když to nazvem odborně. Já říkám politicky, toho pána rád nemám za ten Marrákeš. Co se týče rozhodnutí o vyzbrojování, tak zatím to nebylo tak úplně špatné, uvidíme. Každopádně je tedy ostudou ta otázka právního zajištění té akvizice, to je něco neskutečného. To, že by měl existovat nějaký nezávislý úřad, který by měl zajišťovat akvizici výzbroje pro armádu, policii a celní správu, což jsou tři vlastně uniformované ozbrojené složky. No tam už skutečně se dostáváme někam za úroveň rozvojových zemí, že něco takového neexistuje a je to ostuda této, především teda této vlády, že s tím něco neudělala. Já myslím, že rozumné postoje v řadě případů zaujímá tedy náčelník generálního štábu, no ale ten je samozřejmě složité situaci, protože náčelník generálního štábu už stejně jako policejní prezident není jenom ten uniformovaný voják nebo policista, ale už je bohužel v určité politické pozici a jsou na něj vyvíjeny všemožné mnohdy negativní tlaky a tak dále a tak dále. Takže to je asi takové, řekněme, základní shrnutí otázky bojových vozidel pěchoty, případně můžeme na toto téma i pokračovat. A já bych se chtěl jenom zeptat, že za 5 minut si dáme přestávku, hovoříte to dlouho, abyste si odpočinul, ale za prvé, kolik těch vozidel bychom měli objednat a za druhé, bude je vůbec ta naše mini armáda potřebovat? Není to moc drahé na těch 8 000 vojáků? Za počty si odpovídá náčelník generálního štábu a především tady o podřízení uživatelé. To je, jak jsem uváděl, to je dané strukturou té brigády. Tam se skládá tedy z podřízených jednotek, brigáda se skládá z praporů, prapory se skládají z rot a roty se skládají z čet. A čety by se skládaly teoreticky z družstev a vlastně to družstvo, jedno družstvo by mělo být jedno vozidlo, bojové vozidlo, pardon, já mám strašně vyschlo v krku, no, jedno bojové vozidlo pěchoty. Takže to do toho já bych moc neril, protože ta bojová vozidla pěchoty prostě si určují odborníci, tam jako se toho moc nakouzlit nedá, ale nicméně jste přihrál na smeč. Když budeme kupovat vozidla pro 6 vojáků na, řekněme, 1000 vojáků, tak jich budeme, nebo na 100 vojáků, řekněme, ať je to jednodušší, tak budeme potřebovat nějakých 16. Ano. Zatímco, když budeme kupovat vozidla, které přepravují 8 vojáků, tak jich budeme potřebovat 12. Ano, tak takže... A už proto je velmi výhodné nakoupit vozidla pro 8 vojáků, protože jich nebudeme potřebovat tolik. A přitom, jak jsou, že ta vozidla, to není žádný trabant za pár korun, tak je to podle mého názoru poměrně důležitý faktor. Takže je tu cena v poměru k přepravovaným vojákům a je to poměrně zásadní a i tento faktor mluví jednoznačně pro vozidla, která přepravují 8členné pěší družstvo. A myslíte si tedy, že by se to výběrové řízení a ta transakce uskutečnila ještě letos?
Měla by se, protože generál Opata slíbil, že teda by snad to vyzbrojení vozidel mělo být realizováno, tuším, někdy kolem roku 2020. A pokud tedy se nebude mlátit prázdná sláma, a pokud teda nebudou generálovi házeny klacky pod nohy a realizovány nějaké lobbystické tlaky a podobně, když to řekneme úplně slušně, nebo nebude přímo vyhnán a nahrazen někým povolnějším, což v naší zemi by mě ani neudivilo, tak v tom případě je celkem jasné, že ta vozidla by měla být zahájeny dodávky do určité doby. On to není takový problém. Vlastně ministr Metnar v tomto, teda pardon, ještě v minulém roce, no a teď si nejsem úplně jistý, jestli to bylo koncem minulého nebo začátkem tohoto roku, podepsal s vojenským opravárenským podnikem, který dneska nese označení VOP.cz v Šenově, memorandum o porozumění, neboli takzvané memorandum of understanding, ve kterém se toto pracoviště určuje jako koordinátor z hlediska přezbrojování naší armády bojovými vozidly pěchoty, to znamená, že bude je buď zcela, anebo tedy spíš části vyrábět z řadu jiných dodavatelů, anebo tedy bude koordinovat výrobu jinde. Což je mimochodem také důležitý faktor, vracíme se k tomu, že tedy podstatná část těch bojových vozidel pěchoty se bude montovat u nás. Tady si nemůžeme dělat zase žádné velké iluze, protože my nevyrábíme motory odpovídající, nevyrábíme ty kanony, takže to budou věci, které se budou dodávat, přesně řečeno, ne tedy motory, ale powerpacky, což je vlastně blok motoru, spojky převodovky v jednom, který se v případě výměna poškození demontuje a vyndává amblok a vyměňuje za nový u toho vozidla. Takže tady potom ještě nastává samozřejmě z tohoto hlediska několik dalších faktorů, ale já nevím, jestli jsem už tam nepřekročil čas, abych řekl pravdu. Akorát takhle, protože jsme začali o 10 minut později, tak jsem to nechal o 10 minut díl po 8 hodině, takže máme 20, zhruba 20 hodin 10 minut, takže my si teďka dáme do za 5 minut půl 9 přestávku 4 hodinky, aby se mohl napít, občerstvit, protože já to znám, co to je hovořit delší dobu, to se člověku úplně vyschne v krku. A pak se k tomu vrátíme. A vy, vážení přátelé, budete a můžete psát SMSky s dotazy na tu vojenskou techniku na 731 720 756 a nebo můžete potom i panu Kollerovi volat přímo do vysílání otázky. A my si teďka dáme tedy tu čtvrthodinovou přestávku, pane Kollere, a běžte se napít, aby vám nevyskla, nezačala se ještě kašlat, protože to je taky běžná věc, já to znám. Já jsem mluvil skoro hodinu, v podstatě téměř bez přestávky, ano, takže už mi opravdu vyschlo. Přesně tak, ano, přesně, já vím, já to znám. Takže za 5 minut půl 9. Uslyšíme se až 4 hodiny. Já 4 hodinky. Tak máme po přestávce. Pane Kollere, slyšíme se? Ano, slyším se. Tak ještě jednou dobrý večer. A mám tady zatím jednu otázku, ale zase zajímavou, já ji přečtu. Dobrý večer, vážení. Se zájmem jsem poslouchal o vozidlech pěchoty. Jako určitá perlička by mezi nimi mohl být zařazen i izraelský tank Merkava, který si umí vést družstvo maximum až 10 vojáků, běžně 6 až 8. Je vůbec nějaká další země, která má Merkavy ve výzbroji, nebo jestli ji vůbec nabízí Izrael mimo vlastní armádu? Za případně více informací k tomuto pozoruhodnému, stále vylepšovanému stroji předem díky, Jirka z Pardubic. Tak Merkava. Merkava, no, Merkava není bojové vozidlo pěchoty, je to tank, který má evakuační prostor, který má být papírově pro 6 vojáků, ale já jsem ten prostor viděl, jako musím říct, že tam by měli co dělat, aby se vešli 4. Merkava je řešena poměrně atypicky, protože má motor vpředu. To zesiluje odolnost v případě zásahu z přední polosféry a to evakuační prostor vlastně je určen pro především pro přepravu vojáků z vyřazených vozidel. Jako představa, že Merkava veze standardní pěší družstvo, to je mimo realitu, skutečně toho místa je tam málo.
a je toho tam tak pro čtyři, když se moc jako neroztahuju, když to řeknu na rovinu. Takže ne. Kromě toho Merkava tedy neslouží v žádné jiné armádě než v izraelské. Je to možná nejtěžší tank v současnosti, ale pravděpodobně také nejodolnější, kromě tedy neustále vyvíjeného vlastně pancéřování, začal s ní tedy generál Israel Tal, už s tím vývojem v 60. letech a vyvinul skutečně jedinečný tank, tak má ještě různé elektronické systémy a tak dále. Já jsem viděl vlastně všechny čtyři verze a jsem po nich lezl, když to řeknu na rovinu. Když půjdu úplně natvrdo, tak bych řekl, že tento tank by se dal dokonce zařadit i do naší armády, protože naše armáda, pokud bude chránit naše území, které má pár set kilometrů, tak tam i ty těžké tanky Merkava dojedou pohodlně po svých a v boji mají skutečně tedy špičkovou hodnotu. Jaký je vlastně dneska stav těch tanků podle vás, pane Kolere? Já jsem četl něco o tom novém ruském tanku, že prý má být výborný. Četl jsem i o tom, že Merkava je výborný. Jak to vlastně s těmi tanky dneska v té úrovni ve světě je? No, když bychom to řekli úplně jednoduše, tak máme vlastně tři tankové školy. To je ruská a západní a ta izraelská je taková samostatná s těmi Merkavami. Tu jsem popsal. Takže ta ruská škola dlouhodobě preferovala tanky, které, řekněme, byly lehčí než západní, pohyblivější a se silnou výzbrojí a slabší balistickou ochranou. Západní tanky byly těžší, méně pohyblivé, ale za to se silnější balistickou ochranou. To mluvím o třech základních faktorech, které tvoří tank, to znamená, to je pohyblivost, palebná síla, odolnost. Západní tanky vlastně prezentují výrobky Německa, což je tank Leopard ve verzi 2, v současné době myslím, že ta nejnovější zavedená verze je 7. Potom je to francouzský tank Leclerc, což je patrně tedy ze západních tanků technologicky nejpokročilejší typ, protože má automatické nabíjení. A potom je tu americký Abrams, který je teda z těch tanků v rámci NATO nejtěžší. Spadá vývojově stejně jako Leopard do 70. let, Leclerc do 80. let a pak je tu teda britský tank Challenger, který teda je, vlastně se už vyrábí ve druhé vývojové verzi, což je klasicky řešený tank, který řekli svou konstrukcí má asi nejblíž k Abramsu americkému a je považován tedy údajně v základní verzi za nejodolnější tank. Když byla válka v Gulfu, tak tam bylo zničeno asi 12 nebo 14 amerických tanků Abrams, ale údajně nebyl zničen ani jeden Challenger nasazený. Takže Britové tvrdí, že je to nejodolnější tank. No a v současnosti je situace taková, že existuje jakýsi program vývoje nového tanku německo-francouzského, který byl prezentován v jakési předverzi, víceméně asi trochu umělé, což byl podvozek tanku Leopard a na něm byla posazená věž tanku francouzského Leclerc. Jak jsem uváděl, ten Leclerc má automatické nabíjení, což je poměrně zajímavý faktor, protože automatické nabíjení začaly sériově používat jako první v bývalém Sovětském svazu u tanku T-64 a všechny následující tanky, to znamená T-72, T-80 a T-90, jsou jenom deriváty tanku T-64, kde se změnil motor, změnil se kanon, změnila se, řekněme, pozice nábojů v nabíjecím automatu a tak dále. V zásadě ta koncepce je stále stejná, pak přišel až ten nový typ armata. Takže základem koncepce těch sovětských tanků bylo provedení s tříčlenou osádkou, to znamená velitel, střelec a řidič, a chyběl tam nabíječ, protože tanky jsou vybaveny nabíjecím automatem, který je tvořen dvěma takovými karusely, jak bych to nazval, nebo prostě velkými koly, kde jsou naskládány v jednom tom kole
střely a granáty, to znamená podkaliberní střely a kumulativní nebo třištivodrhavé granáty, a v tom druhém kole jsou výmetné náplně, které jsou polospalitelné u těch nových typů. Ze západních typů nevýhodou tohoto řešení je, že vlastně ten řidič a teda ten velitel a střelec sedí vlastně téměř na tom karuselu s tou municí a v případě zásahu tedy většinou jsou do vteřiny mrtvy, pokud protivníkovi se podaří prostřelit třeba z boku pancíř, tak je tam velká pravděpodobnost, že vzplanou minimálně ty výmetné náplně a výsledek je takzvaná sopka, kdy tedy odletí věž tanku a vyletí prostě ohnivý plamen z toho otvoru z té kruhové točně, no a ti vojáci jsou na místě mrtví. To je jako velký problém sovětských a ruských tanků, proto se teda začala dělat armata. Západní tanky mají, ať se tedy týče Leopardů, Leclerků anebo Challengerů, ruční nabíjení, to znamená, je tam čtvrtý člen posádky, který nabíjí kanon ručně. Leclerc má automatické nabíjení řešené jinak než ruské tanky. Vychází ze systému, kdy většina munice je uložena v zadní části věže, a pokud je ta zadní část věže zasažena, tak má zeslabený strop a ta exploze vlastně vyletí vrchem, aniž by zasáhla ten bojový prostor, od kterého je oddělena bezpečnostní přepážkou. To je tedy jak u tanku s ručním nabíjením, tak u toho Leclerku, který má nabíjení automatické. Leclerc má ještě jednu specialitu, a to je vlastně takzvané vyplachování hlavně po výstřelu. Vlastně všechny poválečné tanky mají takzvaný ejektor. Důvodem je, že tank při výstřelu, zvláště za jízdy, když proběhne výstřel a je vyhozená nábojnice, nebo řekněme spodek nábojnice u těch polospolitelných nábojek, tak se dostávají zbytky spalin hlavně do bojového prostoru, nehledě na to, že tedy ta nábojnice je většinou taky čoudí. Takže po válce se to začalo řešit tím, že se zaprvé tedy ty nábojnice začaly vyhazovat a zvláště tedy u tanků s těmi nabíjecími automaty jsou prostě okamžitě by výstřelu vyhozeny tedy ty vystřelené nábojky ven. Ale vlastně stále byla otázka toho čištění, to hlavně po výstřelu, kde se přes otevřený závěr po výstřelu před nabitím tlačily ty prachové spaliny. Za druhé světové války, pokud se bojovalo delší dobu, tak se údajně stávalo, že v podstatě vojáci v bojovém prostoru mívali otevřené poklopy a z nich se valil dýmek z komína a v některých případech docházelo údajně dokonce i k tomu, že ta obsluha omdlela v těch bojových podmínkách. Zvláště když bylo ještě léto a v tom tanku bylo 50-60 stupňů a do toho tam koncentrované spaliny prachové. Takže se to po válce řešilo tím, že se namontovaly hlavní takzvané ejektory, což je takový válcový nástavec, který je na těch hlavních poměrně dobře vidět, dlouhý, já nevím, metr nebo méně. A je to vlastně prostor, do kterého se přes jednoduchý ventil při výstřelu přepustí část těch spalin. Když prochází dno střely, tak vlastně ve chvíli, kdy přejde přes ten ventilek, tak se ten prostor toho ejektoru naplní. A v přední části toho ejektoru jsou vpřed nasměrované trysky, které vedou do vlastně toho vývrtu té hlavně. No a ve chvíli, kdy ta střela přejde i ty trysky, tak ještě se nic neděje, protože v hlavně je poměrně velký tlak, ale ve chvíli, kdy střela opustí hlaveň, tak se prudce sníží tlak v hlavni, ale daleko pomalej, díky tomu, že jsou tam jenom ty trysky, tak se snižuje tlak v tom ejektoru a ty plyny v tom ejektoru směrované vpřed odsávají většinu nebo vytlačují většinu plynů před sebou z ústí hlavně a přitom zároveň jsou nasávány teda plyny z té zadní části hlavně dopředu a tím je víceméně podle toho, jak úspěšně je to řešeno, je ta hlaveň vyčištěna od spalin a ty, co pronikají dovnitř do toho bojového prostoru, těch je podstatně menší množství. No a Francouzi se tohoto osvědčeného, ale nikoli zcela 100% účinného způsobu zbavili a po výstřelu profouknou hlaveň stlačeným vzduchem, který si teda Leclerc stlačuje normálně v motorovém kompresoru, je tam v nějaké tlakové nádobě. Takže Leclerc má nejenom nový systém automatického nabíjení, plus má tedy ještě nový systém vyplachování hlavně po výstřelu.
Tak a máme tady telefonát, jestli se posluchač vydržel, slyšíme se. Dobrý večer, vydržel, Pavel Rudíček. Zdravím. Dobrý večer, zdravím vás, pánové. Já se chci zeptat, já jsem četl o projektu Zetor Wolfdog a chci se zeptat, v jaký fázi vývoje to je, jestli teda Pavel má přehled. Taky jsem četl. A nebo jestli to zůstalo ve stádiu, dejme tomu, omalovánky, nebo jak bych to řekl, jo, tak jestli by mohl něco o tom říct. Já jdu teda poslouchat, protože volám z mobilu a zároveň to poslouchám na mobil, tak neslyším, co pan kole říká, tak bych se s vámi rozloučil a děkuju za odpověď. Díky moc, nasledanou. No, Zetor předvedl, jak bylo řečeno, velmi pěkné omalovánky. Nějaká konstrukce se tam dělala, ale je naprosto nepravděpodobné, dnes už téměř jisté, že by se zúčastnil se svým bojovým vozidlem pěchoty výběrového řízení. Ten návrh byl velmi šikovný, velmi moderní, kdyby začali o 2 roky dřív, 3 roky dřív a měli peníze, patrně by vyrobili jedno z nejlepších bojových vozidel pěchoty na světě, ale já mám velmi nepříjemný dojem, že to nakonec všechno zůstalo stát, protože je to vždycky o tom odběrateli. A vzhledem k tomu, že aspoň není mi známo, že by měli opravdu funkční a nasaditelný prototyp, který by se mohl zúčastnit soutěže, třeba se mýlím, ale zatím to tak není. No tak z tohoto hlediska hrozí, že skutečně ten projekt zůstane viset, protože samozřejmě ty nadnárodní korporace, ať je to General Dynamics, ať je to BI Systems, mají nesrovnatelně větší možnosti z hlediska jak tedy výrobních technologií a zkušebních center a hlavně finančního zajištění. Takže já mám takový pocit, že Zetor se spíše neobjeví, než objeví i v tom finálním výběrovém řízení. Bylo by to určitě zajímavé, byl by to takový zajímavý skokán, ale já bych zde připomněl záležitost kolového obrněného transportéru Zubr. Ten byl vyvinut vlastně jednou z českých firm, teď si zrovna nemůžu vzpomenout na jméno, ono si možná vzpomenu za chvíli. Konstruovali ho odborní z Univerzity obrany a armádních výzkumáků a ve své době myslím, že si mohu troufnout říct, že to byl nejlepší kolový obrněný transportér na světě. Přesto skončil vlastně u jakýchsi předvýrobních nebo předprototypových maket, protože o něj armáda neprojevila zájem. A to je poměrně zásadní faktor a obávám se, že Zetoru hrozí přesně to samé, protože pokud nebude schopen postavit funkční prototyp a zároveň nebude mít jaksi to vozidlo historii a nebude mít, řekněme, výzbroj, protože to není jenom o tom vozidle, je to také o té věži, která na tom sedí a musí mít stabilizaci té výzbroje a tak dále. Takže to, tam je těch faktorů mnoho. Já jsem toho názoru prostě, že ten projekt byl sice, nebo je sice velmi hezký, ale z hlediska výzbrojování naší armády pravděpodobně do soutěže nezasáhne. Tak popravdě řečeno, já jsem toho Zubra viděl na fotce, protože byl vyroben nějaký prototyp, jestli se nemýlím. Viděl jsem to, buď to byl možný. To byla jenom maketa. To byla maketa, byl předváděný na jednom z idetů v 90. letech. Já jsem si ho osobně fotil, takže fotky mám taky. A mně se to líbilo, ale já to nejsem odborník. Já jenom z vizuálního pohledu, teda z vizuální té formy. Protože bylo to docela pěkné. Pane Kolere, my když jsme za první republiky, tak jsme vyráběli vlastní tanky a byly to takové ty lehké tanky a já jsem někde četl, že jeden ten typ toho tanku byl nejlepším lehkým tankem druhé světové války. Proč tím, zaprvé se ptám, jestli to je pravda, nebo já jsem to někde četl, a za druhý, proč my jsme upustili od té výroby vlastních těžkých vozidel? No, takhle. Předpokládám, že myslíte lehký tank vzor 38, LT vzor 38. Ano, LT. Haló? Ano, LT 38. Jo. Takže ano, skutečně dá se říct, že to byl nejlepší lehký tank, ale je zde poměrně zásadní faktor, on to vlastně už nebyl náš tank, protože nebyl zaveden do výzbroje naší armády až do okupace.
Ten vývoj se trošku táhl, dokonce z verze toho tanku, se starší verze toho tanku, vyráběla to ČKD, se dodávaly do zahraničí, do několika zemí, konkrétně do Švédska, třeba tam išlo nejvíc, ale faktem je, že tank se do naší armády prakticky nedostal a vyráběl se až pro Wehrmacht, což je poměrně smutná realita. To je první věc, na jeho podvozku se vyráběl tedy ještě navíc tedy později výtečný stíhač tanků JPZ-38T Hetzer, který sloužil v naší armádě tedy ještě v určitých počtech i nějakou dobu po válce. Tanky LT-38 samozřejmě v rámci prudkého technologického vývoje zastaraly a v podstatě už v roce 1941 se jednalo o výběhový typ a podvozky se právě používaly následně pro různá samohybná děla, Marder, Grille a podobně, která sloužila ještě další roky v německé armádě. Byl nasazen na západní frontě, východní frontě, byl nasazen i v Africe. No a proč jsme nepokračovali? No, v poválečném období jsme měli zaprvé poškozený zbrojní průmysl, Němci poničili, co mohli, vyprundrovali. Naše armáda měla vůbec velký problém v podstatě v období 1945 až 50 dotáhnout počty techniky na požadované množství, s tím, že navíc jsme tady měli velkou plejádu různých typů. Škodovka a ČKD měli samozřejmě zájem pokračovat ve vývoji, ale byl zde také jaksi politický problém a když vyjdeme z toho, že jsme ztratili kontinuitu, protože na našem území se za druhé světové války moderní tanky nevyráběly a za druhé zde byly politické tlaky, tak to dopadlo tak, jak to dopadlo. Dokonce se říká, že prototypová věž našeho tanku právě posloužila jako věž pro sovětský tank T-55. Je pravda, že ta věž skutečně jako té věži tanku T-55 je podobná, protože sovětský tank T-55 je vlastně podvozek tanku T-40, který už tedy vlastně nebyl nasazen, nebo byl nasazen v několika kusech koncem a na něm se odstlá tedy již někdy kolem roku 50 nová věž. A ta věž se říká, že to je věž, kterou převzali vlastně naši spojenci z toho vyvíjeného československého tanku a upravili, ale jako neexistují proto žádné důkazy, musím říct. Jenom to, že tedy skutečně ta sovětská komise tady byla, je fakt, že tedy ty plány dostali zadarmo, je fakt, že ty věže jsou podobné, ale jestli skutečně byly použity při tom vývoji tanku T-54, tedy následně modernizovaném na typ T-55, není nikde jednoznačně prokázáno. Ale situace byla taková, že my jsme tedy vlastní výrobu tanků a potřebovalo se rychle dozbrojit. No tak se testovaly možnosti tedy dát dohromady kořistní německé tanky, případně tedy revitalizovat výrobu, od toho se ustoupilo, protože vlastně jediný typ, který by měl smysl vyrábět, byl německý Panzer V5 Panther. To se neprovedlo, třeba Francie používala kořistní Panther, dokonce nějaký počet po válce je vyrobila. U nás se touto cestou nešlo. Řekněme, že už od roku 1946 existovalo dílčí embargo na vojenský materiál ze strany Spojených států, k tomu se připojila Británie, díky tomu, že tedy získávala stále silnější pozice levice vedená komunistickou stranou. O těch embargách vlastně, které nastartoval americký ministr Biden, se samozřejmě dneska nemluví, ale nicméně právě toto embargo napomohlo tomu, že v roce 1948 zvítězili komunisti, protože Američané udělali to, co později nazval jeden z představitelů exilové vlády na západě po roce 1948, který prohlásil, že ty blbí Američani nahnali republiku do náručí Stalinovi. Protože ona byla v roce 47, nebo teď nevím, jestli 46 nebo 47, poměrně značná neúroda. Myslím teda, že to 47. Ano. No a československá vláda žádala v podstatě Spojené státy o pomoc, protože Spojené státy disponovaly navíc tedy společně s Kanadou dostatečným množstvím obilím, který by nás mohly zásobit. No a americká strana to odmítla a na její nátlak to odmítli i Kanaděni a nám chybělo prostě značné množství vůbec chlebového obilí, tak krmného obilí pro dobytek.
No a Američané se patrně domnívali, jak nám to natřeli, jenomže udělali chybu, protože přišel Stalin, který dodal to obilí ještě víc a z Rumunska dodal několikanásobek toho krmného, přestože mu lidi doma téměř umírali hlady. A rázem získal obrovskou popularitu a to pomohlo tedy samozřejmě k vítězství komunistické strany v roce 1948, takže nikoliv něčí genialita, řekl bych něčí blbost. Dneska to vidíme opět tedy, řekněme, z určitých pozic, hlavně tedy válečných štváčů demokratických ve Spojených státech, kteří se neustále snaží vyvolávat konflikt s Ruskem a jak bylo správně už kdysi řečeno, dneska ti blbí Američani nahánějí Rusko do náruče Číny. Ano, je to tak. Jo, takže to je, máme zde stále stejnou politiku, stále stejných lidí, akorát, že dneska teda jsou těmi válečními štváči demokrati, nevím, co je v demokracii na válečném štváčství, ale bohužel teda z hlediska americké politiky současné je to tak, dneska jsou ti horší ti demokraté a ti lepší ti republikáni prezidenta Trumpa. Aspoň doufám, že se nemýlím. Já taky doufám. Vrátíme se k těm tankům. No a tím pádem, že my jsme neměli výrobu, na západ cesta uzavřená, no tak nám už vlastně zbývalo jenom to, co se realizovalo, to znamená licenční výroba sovětských tanků T-34-85, která začala v době, kdy naši sovětští přátelé už zaváděli do výzbroje výrazně modernější tanky T-55, takže se k nám zachovali tak trošku demokraticky, to znamená rezavé muškety Černochům, jako to dělají dneska teda naši západní spojenci, ty už si z nás vyložení tu kolony udělali, že? No a díky tomu teda my jsme najeli, náš zbrojní průmysl tedy najel na výrobu sovětských vzorů, no a těch se samozřejmě v rámci politické konstelace hvězd držel až do roku 1990. Mám tady velice zajímavý dotaz. Dobrý večer. Pane Kollere, zajímalo by mě, nedávno jsme měli výročí obsazení Československa nacistickou armádou německou. Osvobození, ne? No. V tomto období se hodně hovořilo o tom, zdali jsme se měli bránit, anebo neměli, a jak by to dopadlo, kdybychom se bránili, kdybychom opravdu neuznali Mnichov a využili těch opevnění, nevydali ho a bránili se. Můžete nám vysvětlit, jak by to podle vás jako odborníka asi dopadlo? Ptá se Ivan z Brna. No, já asi ho nepotěším a nepotěším řadu lidí, kteří žijí v mýtech, ale podle mě bychom byli v průběhu 2 týdnů poraženi. A vypadalo by to u nás asi jako v Polsku. Situace je jednoduchá. Ono se přehlíží řada faktorů. Sčítají se divize, počítá se s pevnostmi. Když se podíváte na historii druhé světové války, tak ta stálá opevnění nikde nikoho moc nezadržela a vždycky byla prolomena. To je první věc. Druhá věc. Němci měli převahu nejenom početní a technologickou, ale měli obrovské zálohy v lidech. Musíme si uvědomit, že Němců bylo tehdy přes 60 milionů a Čechoslováků necelých 15. Takže z tohoto hlediska oni měli stále kde doplňovat ztráty. Další věc, že zhruba třetina armády byla politicky nespolehlivá. Nenastoupila polovina, někde i víc německých záložáků v době mobilizace. Konkrétně tím byly paralyzovány některé dělostřelecké útvary. Navíc tedy nespolehliví byli Maďaři, v podstatě stejně jako Němci, a řekněme si to na rovinu, luďácká propaganda na Slovensku také zapracovala a vlastně do určité míry nespolehlivá byla i část Slováků, takže když řekneme, že jsme měli třetinu armády nespolehlivou, tak možná ještě jsem skromný. Za takovéto situace nemůžete bojovat proti nepříteli, který na vás může útočit ze severu, z jihu i ze západu. To prostě nejde. Kromě toho je tady naprosto zásadní faktor. V té době už zásadní roli na bojišti hrálo letectvo, tak, kterého se tvrdí, že vytváří 60% palebné síly na bojišti. Německé letectvo bylo jednoznačně o generaci lepší než Československo. Měli v té době už zastará
akcí dvouplošníky Avia B534 a Němci měli moderní jednoplošníky Messerschmitt 109G. To bylo nesrovnatelné, německé bombardéry byly rychlejší než naše stíhačky. Ano. Takže z tohoto měli jsme velmi nedokonalou protileteckou obranu, neměli jsme žádné ruční protitankové zbraně, a byla v řadě případů byl nedostatek vyškolených a vycvičených důstojníků, takže chyběly dokonce i u letectva, musím zdůraznit. Prostě já jsem před 2 roky viděl polský článek Československo papírový tiger, kde to rozebírali, musím říct, že teda bratři Poláci to tam rozebrali velmi přesně. Podle mého názoru bylo naprosto vyloučené, abychom vydrželi ve chvíli, kdy nás tedy Francouzi prodali. A jak říkám, já jsem hluboce přesvědčen o tom, že vojenský odpor by trval tak 2 týdny. Já jsem viděl, pravda, ještě před listopadem, takový hraný dokument, jak by to vypadalo, kdybychom se bránili, a přesně, jak jste říkal v tom dokumentu, my jsme vydrželi 14 dní, než nás totálně Luftwaffe rozbombardovala a padlo tady u nás celkem asi 4,5 milionu lidí podle toho dokumentu na základě toho bombardování a tak dále. Však on tím taky Kering před Mnichovem vyhrožoval, že? Takže stejně... Já se teda domnívám, že ty ztráty by byly pořád nižší, ale i tak jako... Řekněme si to na rovinu, válka je sice z hlediska nadšení ovlivnitelná, ale vojenská situace byla skutečně naprosto neřešitelná. Jako bránit se, vždycky jsme slyšeli kdysi, jak ti vosí Etiopané bojovali, no ale také, jak měli ztráty, jak s nima Italové zametli nakonec. Ano, ano. Totéž ve Španělsku, že, protože tady je ještě důležitý ten faktor, že Britové donutili Francouze v podstatě do značné míry, aby nás zradili, a my jsme neměli nikoho žádného jednoznačného spojence, protože Sovětský svaz v podstatě byl vázán na francouzskou a britskou kooperaci a ti vyloženě sabotovali. A je velká otázka, jestli by Stalin šel skutečně kvůli Československu do války. To jako vzhledem k tomu, že tehdy tam zrovna byly, řekněme, ty čistky v armádě, které můžeme brát různě, ale do určité míry určitě tu armádu oslabila, byl tam zmatek a problémy, tak já jsem toho názoru, že i když by byl třeba chtěl a mohl nám poskytnout leteckou pomoc, že by to nestačilo, protože kdyby k tomu došlo, tak by nás automaticky Západ, takzvaný náš velký spojenec Západ, ovlivnil, že jsme letadlovou lodí komunismu, což tehdy vykřikoval v první řadě Goebbels a Britové se toho nadšeně chápali. A dokonce by mohl dojít k tomu, že by se s Němci spojili i Poláci a napadli nás rovněž. O Maďarech nemluvě, takže podle mého názoru prostě ze strategického hlediska bylo vyloučené se úspěšně bránit a jít se nechat hrdě zabíjet a porážet a ničit města je podle mě blbost. Válka se vede proto, aby člověk zvítězil, ne aby prohrál. No a právě tady z toho, co tady hovoříme, já jsem z téhož názoru jako vy, tak jasně vyplývá z toho, že tehdejší prezident Beneš udělal jedinou rozumnou věc, kterou mohl v rámci zachování mnoha životů českých lidí, především českých, protože ty Slováci už byli rozhodnuti se otrhnout, takže udělal jedinou rozumnou věc a to vyčítání dnešní, že Beneš zradil Československo, tak já si myslím, že není na místě. No to vyčítání, ale to už přece propaganda z roku 1939, že jo, když Beneš odletěl, tak už tehdy tvrdě pracovala německá propaganda, potom ji převzala vlastně komunistická propaganda po roce 1948, aby teda zdůraznila, jak který ten hnusný Beneš zradil, jak nás ten Sovětský svaz mohl zachránit, což je neúplně jisté. A teď dneska tedy tu německou propagandu přebírají ze všem všudy, teda naši euromarxisté, kteří se snaží z nás znova udělat německou kolonii, takže tady není co dodat. Tak mám tady otázku od Milana z Prahy. Dobrý den, pánové.
Kdysi jsme vyráběli ve brněnské zbrojovce skvělé kulomety Bren, které před Němci nákresy odvezl jeden inženýr, teď si nepamatuju jméno, i do Velké Británie. A vyráběly se tyto kulomety, se vyráběly i tam a byly vyráběny i v dalších státech, například i v Indii. Jaký je názor pana Kollera na československé předválečné a válečné kulomety Bren? No, kulomet Bren byl vyvezen zcela legálně, bych upozornil. Protože to bylo na základě běžné obchodní transakce mezi Československem a Británií. Britové neměli vhodný typ lehkého, nebo spíš by se dalo říct podle tehdejší terminologie ručního kulometu. Takže v podstatě akceptovali československou konstrukci, ta byla transformována na náboje 303 neboli 7,7 mm a kulomety se ve velkém vyráběly v Británii a v Domíních, to znamená také v Indii, která byla britskou korunní kolonií, jak známo. Kulomet Bren byl poměrně vydařená konstrukce, jedinou nevýhodou bylo tedy umístění zásobníku na 20 nábojů nahoře, což 20 nábojů pro kulomet poměrně hodně málo. Britové používali potom segmentové zásobníky na 30 ran a diskové, pokud se nepletu, na 50 nebo 60 dokonce, pokud byly teda ty kulomety lafetovány na vozidlech. Byla to funkční spolehlivá zbraň, která se používala v modernizovaných verzích po celém světě i dlouhá léta po válce, možná, že někde by se ještě našli do dneska. Tak mám tady další dotaz na zbraně, nebo respektive na armádu. Dobrý večer, ptá se posluchač Martin z Jižní Moravy. Nedávno jsem viděl přesun české armády a zjistil jsem, že tam jezdí pořád UAZy, se kterými jsem před 30 lety jezdil na vojně ještě já. Nehodlají naši páni na ministerstvu vyměnit i tyto staré ruské vozidla? No, to je totiž zajímavé. Jako já jsem měl možnost jezdit v Land Roveru a v UAZu a musím říct, že ten UAZ je pohodlnější než ten Land Rover, jo, kdybych začal. Ale o to nejde, ten program výměny vozidel už je tedy dávno rozjetý a momentálně se řeší, co se bude používat. Jako hlavní aktéři jsou aktuálně tedy firma Daibi, která nabízí konverze vozidel Toyota, a na druhé straně podstatně tedy, řekněme typově jiné vozidlo nabízí firma SVOS jako vozidlo Perun, ale to je vyloženě vozidlo pro speciální jednotky, které je pancéřované po obvodu, je to takový obrněný kabriolet. Zatímco ta Toyota, řekněme, to je spíš vozidlo typu, které se dá používat pro různé účely, včetně toho, že se to dá, že se to může sloužit jako štábní a podobně a uzavřená verze. Ono dochází v současné době k takovému střetu, vlastně určitému mediálnímu mezi těmito dvěma dodavateli, ale to jsou v podstatě vozidla dvou různých kategorií, protože nepředpokládám, že by se Perun používal vzhledem k své velikosti, hmotnosti a z toho vycházející spotřeby jako běžné vozidlo k zajišťování všech možných služeb v rámci armády. To je skutečně obrněnec pro speciální jednotky. Jak to nakonec všechno dopadne, je těžko říct, protože u nás je těžko říct v podstatě v každém výběrovém řízení. Jako u armády, tam je to teda opravdu příznačné. Mám tady další otázku od posluchače Milana. Dobrý večer. Pane Kollere, jak hodnotíte americké vozy Hummer a Humvee? Takhle, Humvee je originální vozidlo americké armády, které je zavedena, já nevím, v kolika typech, určitě víc než 15. V současné době se tedy vyřazuje, ve své době nahrazovalo modernizované verze Jeepů. Je to zajímavé, že je z lehkých slitin, je to vozidlo poměrně silné, stabilní, vzhledem k své velikosti, ovšem na druhé straně, jako když si do něj sednete, tak zjistíte, že tam není tolik místa, kolik by člověk čekal. Vzhledem k těm rozměrům používala ho i naše armáda, která je měla zapůjčená v Afghánistánu. A Hummer je civilní verze,
tohoto vozidla, která má trošku jiné řešení odpružení nápravy, pokud se nemýlím. Takže armáda Hummery nepoužívá americká? Ne, Hummer je civilní vozidlo, verze. Skutečně to je vozidlo pro civilní trh, mm-hmm. Oficiální název toho vozidla je Humvee a má předtím nějaký M velký, to znamená Mark a nějaké pořadové číslo, jak říkám, těch verzí je obrovské množství, počínaje to klasické hlídkové vozidlo a nákladák až po různé samohybné odpalovače raket a podobně. To je to skutečně nejrozšířenější aktuálně vojenské vozidlo na světě. No vidíte, tak to jsem nevěděl, že Humvee je... Tady mám otázku od Zdeňka. Humvee je originální voják a Hummer je civil. Civil, tak, máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, ano, slyšíme se. Můžete hovořit? Můžu? Ano. Dobrý večer, já vás zdravím, pane Kapala, i zdravím vašeho hosta, jsem moc rád, že se ho máte ve studiu. Jeden takový malý dotaz, chtěl jsem se zeptat, jaký má pan Kohler název na teďka, jak nový ruský protiletecký systém S-500, jedna otázka. A druhá otázka malá, jaký je názor teďka na používání umělé inteligence ve vojenství. Děkuju moc, budu poslouchat. Díky, neskle. No tak systém S-500 je pravděpodobně nejmodernější protiletecký systém středního a většího dosahu. Je těžko ho porovnávat s kýmkoliv jiným. On vlastně jediný opravdový konkurenční systém je, jsou poslední verze amerického systému Patriot. Patriot, ano. No a tady, jako já to opakuju ne poprvé, že tato srovnání jsou velmi složitá, protože každý výrobce a každá armáda si vykládá svoje. A je otázka, nakolik tyto informace, řekněme, obchodní a reklamní jsou pravdivé. Takže jako srovnávat je velmi, velmi, velmi složité. Ta pětistovka by měl být skutečně asi nejmodernější protiletadlový a zároveň protiraketový, což zdůrazňuji, což dneska platí samozřejmě o Patriotu, raketový systém. Oni dokonce, pokud vím, existují i dvě různé verze, ale zatím ta pětistovka vlastně se teprve zavádí do výzbroje jako skutečně nějaké hodnocení předběžné. Je to v podstatě modernizace osvědčeného zavedeného typu, což je vždycky velké plus a určitě je o to velký zájem. Říká se, že u ruských obchodních firm stojí zájemci ve frontě. Třeba jsem zjistil, že Etiopie v zrychleném řízení nakupuje typ Pancir, že jo, který byl vlastně poměrně výrazně dehonestován útokem izraelského bezpilotního letounu Harpy. Nakonec se ukázalo, že vlastně to byla velmi spektakulární akce a že řada věcí byla jinak, protože ten bezpilotní letoun zaútočil vlastně na systém, který měl vystřílené rakety, takže se nemohl bránit. Aha. A tak dále, a tak dále. Jo, takže co se týče té pětistovky, můžeme asi říct bez nějaké velké nadsázky, že je to nejmodernější protiletecký a protiraketový systém. A co se týče umělé inteligence, no, tady jde o to, co si představujeme pod název umělá inteligence. Protože máme robotické systémy, které lecos dělají, jde o to, jestli mají umělou inteligenci, protože ta artificial intelligence, To je složitá záležitost. To totiž je systém, který by měl dokázat fungovat ve složité síti informační naprosto autonomně. A ono je to něco, co vlastně neexistuje. Protože i většina těch robotických systémů je nějakým způsobem naváděna, řízena, i když máme, řekněme, nějaký bezpilotní letoun, který letí sám, na základě toho, že si je schopen si určit pozici pomocí GPS na mapě a že tedy zná svoji výšku letu, svoji rychlost letu, má nějaké senzory, které mu dokážou určit i, řekněme, nějaký snos díky působení větru, má systém, který dokáže rozeznat nějaké cíle na zemi, i tak v podstatě většina těchto systémů je nějakým způsobem řízena, kontrolována. Takže v současné době nějaká opravdu umělá inteligence neexistuje. On to bude docela problém z hlediska technologického, právního, protože vlastně mluvíme o
odečteme si teda nějaké počítačové systémy, kde vlastně ta umělá inteligence může sloužit, řekněme, k dešifrování a podobně, nebo k šifrování, ale pokud to převedeme na bojiště, tak se dostáváme na roboty a řekněme to takhle, robotické systémy, to je a není budoucnost. Ono nakonec zjistíte, že Američani sice mají tisíce a tisíce robotů, ale najímají si vojáky, mnohdy kriminálníky na 2 roky služby, protože zjistili, že ten člověk nakonec je vždycky schopnější než ten robot, když tam náhodou toho narkodílera někde v Afghánistánu někdo zastřelí, tak žádná velká škoda. No, takže ono samozřejmě umělá inteligence je budoucností, ale je velká otázka, jakým způsobem se skutečně podaří ji zapojit, a to nejen z hlediska technologie, ale i z hlediska práva, protože my se dostáváme do situace, kdyby ty systémy vybavené umělou inteligencí se mohly obrátit proti člověku plošně, nejen proti protivníkovi, a to je obrovské riziko, které vlastně aktuálně není schopen nikdo jednoznačně vyřešit. Tak já tady mám další otázku. Zdravím, pane Vladimíre, i vašeho hosta, pana Kollera. Měl bych otázku, zda švédské Volvo nebo Saab vyrábí nebo vyráběli vojenská bojová vozidla. Hezký večer, Vlastík ze Severní Moravy. No, Volvo vyrábělo obrněnou techniku, ale to už je hodně dávno. Vyráběli obrněné transportéry. Saab vlastně ne. Ono tam je totiž takhle, v tom Švédsku je problém. Tam je vlastně... došlo k situaci, že byl privatizován státní průmysl a ten byl následně několikrát reprivatizován, to je přesně to bojové vozidlo pěchoty CV90, který jehož dodavatelem je firma BI Systems, nebo to je nadnárodní konzorcium BI Systems, které má oficiální vedení tedy v Británii, ale zároveň má americkou divizi, ale ta vozidla vyrábí vlastně v rámci toho konzorcia firma Hägglunds ve Švédsku. Takže dneska je to takové nepřehledné. Saab je dneska výrobcem letounů Gripen, vyráběl letadla už před druhou světovou válkou, obrněnou technikou se nezabývám. Ale i ta letadla Gripen zase v rámci BI Systems mají víceméně americký motor, zahraniční avioniku a tak dále, takže to už dneska není finální švédský výrobek. Švédové vlastně mají nejznámější výrobky právě letouny Gripen, potom jsou to ta bojová vozidla pěchoty CV90, které používá, já nevím, asi 7 nebo 8 armád, potom jsou to například tarasnice Karl Gustav a různé další, řekněme, systémy, například samohybné dělo Archer, které tedy patří mezi dělostřelecké systémy, které jsou nabízeny naší armádě. Takže Švédové mají poměrně široký záběr, dost spolupracují tedy s Británií a se Spojenými státy. A kromě toho tedy ještě, abych nezapomněl, což vlastně pro nás není tak důležité, vyrábějí malé typy válečných lodí, různé dělové čluny a podobně, hlídkové čluny a tak dále. Samozřejmě firma Volvo jako taková dnes nevyrábí obrněnou techniku, ale vyrábí motory, které se do ní používají, což je třeba zrovna jedna z možností pohonného systému pro bojové vozidlo pěchoty CV90. Tak a tady mám poslední otázku, mám tady jíst, ale poslední otázku k uzavřenému času. Dobrý večer. Někde jsem četl, že za druhé světové války se vyráběly v Americe jeepy a jejich životnost se na frontě počítala na maximálně týden. A oni jezdí dodnes. Jak to je možné? Ptá se posluchač Zdeněk. Protože ta životnost se počítala z hlediska taktiky, to znamená pravděpodobnosti zničení. Tank za doby Varšavské smlouvy měl taky životnost v minutách až hodinách v případě jaderné války a dodnes některé ty tanky také slouží. Takže to jsou prostě hrušky a jabka. No, faktem je, že Jeep byl jedno z nejvydařenějších vojenských vozidel. Dneska už teda klasické Jeepy snad neslouží nikde, ty modernizované verze ještě v mnoha případech ano.
A je to vozidlo, které díky své jednoduchosti teda používá dodnes tedy řada veteránů a dokonce to používají lidé jenom na ježdění pro zábavu a podobně. Je to prostě klasický, kvalitní americký blbůzdorný automobil z 40. let, když to tak řeknu. V zásadě ta konstrukce začala někdy na přelomu konce 30. a začátku 40. let typem Bantam, se nepletu. Tedy ty Bantamy se vyráběly ve velmi malé množství. Pár jich šlo do Británie za války, pár jich šlo do Sovětského svazu, pak byl, že jo, Willis MA, kterých také nebylo tolik, kterých šlo hodně do tehdejšího Sovětského svazu a pak byl samozřejmě ten nejznámější Willis MB. Tak a já jsem se svez na závěrem takovou poznámku právě v tom Jeep Willis z rok výroby 1943 certifikovaný. Je to opravdu... Jeli jsme s tím terénem a můžu říct, že, a to jsem seděl na té zadní lavici, jo? Neseděl jsem vepředu. A bylo to krásné, je to krásné auto, mně se strašně líbí. Ne, je to zážitek. No, ano, je to zážitek. Je to zážitek. Je to zážitek, je to vojenské retro, nakonec ty Jeepy bojovaly na všech frontách. Ano. Druhé světové války, dodávali je do Británie, dodávali je do Sovětského svazu, dodávali je i francouzské armádě. Nakonec ve Francii se ty Jeepy ještě řadu let vyráběly u firmy Hotchkiss. Některé Jeepy, které používají naši veteránisti, jsou vlastně francouzské Hotchkissy. Oni do toho, že jo, nalepili teda repliky originálních amerických tabulek, ale to jsou ty Hotchkissy. Takže... Vážení přátelé, to bylo dnešní povídání o naší armádě s panem odborníkem, velikým odborníkem Martinem Kollerem. Pane Kollere, děkuji, že jste si na nás udělal čas. A zase jsme to nestihli. Zase jsme to nestihli. Přibližně za 14 dní se zase budu ozývat a otravovat, ano? Dobře, děkuji, bylo mi ctí, jako vždy. Mějte se moc hezky a přeju ve vaší práci, ať se vám jenom daří. Dobrou noc. Díky, naschle. Tak vážení přátelé, a my se budeme taky loučit a já si pustím, nebo vám pustím, dokud se zpívá Jaromíra Nohavici a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ze studia Beta vám přeji dobrou noc.